Film začíná v 60. letech, kdy se 20letá Babydoll právě dozvídá o předčasné smrti své matky. Její nevlastní otec zjistí, že jeho žena odkázala vše, co po ní zůstalo, svým dvěma dcerám, což ho naprosto rozuří. Svůj vztek si vybije na obou dívkách, přičemž Babydoll mu zanechá škrábanec na tváři. Otčím ji zamkne uvnitř a obrátí svou pozornost na mladší sestru, což donutí Babydoll vylézt oknem a najít jinou cestu. Získá otčímovu pistoli a pokusí se ho střelit, ale mine ho a omylem místo toho smrtelně postřelí svou mladší sestru. Babydoll namíří zbraň na klečícího otčíma, ale nedokáže se přinutit k dalšímu výstřelu a místo toho uteče. Policie ji najde u matčina hrobu, kde jí podají sedativa a umístí ji do ústavu pro duševně choré. Její nevlastní otec se domluví s vrchním zřízencem Bluem, že až za 5 dní přijde lékař, nechá ji lobotomizovat, aby zabránil jejímu svědectví o smrti její sestry. Podplatí Blua $2000, aby sfalšoval podpisy. Babydoll poslouchá jejich konverzaci a zároveň slyší, jak doktorka Gorsky říká jedné z dívek, že mají moc ve své mysli. To v Babydoll vzbudí představu a ústav se změní na taneční sál, který provozuje mafián Blue spolu s Madame Gorsky. Některé z ostatních dívek jsou zavřeny jen proto, že utekly z domova, jako Sweet Pea, zatímco v Babydollině představě všechny dívky slouží jako zotročené exotické tanečnice v podniku. Rocket, mladší sestra Sweet Pea, provede Babydoll po budově, kde se seznámí s dalšími vězenkyněmi Amber a její blízkou kamarádkou Blondie. Všechny jsou vycvičeny k předvádění tanců pro násilnické mafiány a zároveň pokračují ve svých běžných pracích v okolí ústavu. Jednoho dne je Babydoll donucena vystupovat pro Madame Gorsky před ostatními dívkami a proto proniká do své fantazie ještě o úroveň hlouběji. Představí si, že se ocitne ve feudálním Japonsku, kde jí mudrc dá zbraně, které bude při svém dobrodružství potřebovat. Její tanec je stylizován do bitvy proti třem samurajům. První bojovník ji několikrát udeří, ale nakonec se mu ubrání a poráží ho. Další na ní zaútočí rotačákem, ale Babydoll se po něm rozeběhne, hodí po něm katanu a zabíjí ho pistolí. Poté se střetne s posledním, kterého poráží jediným máchnutím katanou. Po skončení tance je ukázáno, že předvedla tak působivý výkon, že i Madame Gorsky ji zatleská. Toho večera v maskérně se Babydoll cítí dostatečně sebejistá, aby zasvětila ostatní dívky do svého plánu na útěk z blázince. Blondie varuje, že poslední 3 dívky, které se o to pokusily, byly všechny zabity, zatímco Sweet Pea předpokládá, že totéž se stane právě jim. Rocket nakonec přesvědčí svou sestru a všechny dívky souhlasí, že jí pomohou ukrást různé předměty potřebné pro jejich svobodu. Začíná to tím, že Sweet Pea ukradne kopii mapy z kanceláře Blua, zatímco všichni rozptýleně sledují další způsobivých vystoupení Babydoll. Tentokrát si představí prostředí první světové války, v němž se ona a ostatní dívky setkají s mudrcem uvnitř zničeného kostela. Ten jim oznámí, že musí ukrást mapu armádě nemrtvých německých vojáků, kteří jsou zadržováni v zákopech na druhé straně v zemi mrtvých. Amber použije mechanizovaný válečný stroj, aby dívkám udělala v nepřátelských liniích průchod a pak se vznese k nebi, aby zničila nepřátelské bombardéry. Zbytek týmu vtrhne do zákopů a pobíjí tucet nepřátel, kde se po několika těsných soubojích dostanou do generálova bunkru. Dovnitř se dostane jen Babydoll, než se za ní dveře uzavřou a kurýr se pokusí uniknout s mapou. Je přišpendlen ke zdi, zatímco se velící zombie utká s Babydoll v souboji 1 na 1. Po dlouhém boji, v němž nakonec zvítězí zombie velitel se supermocí, se na něj náhle zřítí střecha. Německému kurýrovi se podaří osvobodit a Babydoll ho začne nahánět. Tomu se však podaří dostat na provazový žebřík vzducholodi, ale Babydoll vezme od nemrtvých vojáků zbraň a rozstřílí celou vzducholoď, která spadne na zem. Kurýr dopadne vedle Babydoll, která odráží jeho kulky katanou a sebere mu mapu, ale náhle je konfrontována zombie velitelem a zbytkem jeho nemrtvých vojáků. Vyhodí mapu do vzduchu a na velitele dopadne mechastroj. Okamžitě na něj Babydoll naskočí a vyletí do vzduchu, kde se jí podaří chytit mapu. Opět se ukáže, že předvedla působivý výkon a Blue řekne Madame Gorsky, že chce, aby Babydoll vystoupila před starostou. Poté je řada na Amber, aby ukradla starostovi zapalovač, který je klíčem k jejich úniku. Při jeho další návštěvě divadla si k němu Amber sedne, zatímco on je rozptýlen Gorskyným oznámením o prvním vystoupení Babydoll. Tentokrát si představuje těžce obléhaný hrad, do kterého se musí dostat a ukrást drakovi oheň. Babydoll, Rocket a Sweet Pea se spustí dolů na nádvoří a porazí armádu bránících se orků. Probojují se dovnitř hradu, kde najdou malého draka, kterého jsou nuceni zabít, aby mu z krku vyndali 2 krystaly pro oheň.
Babydoll krystaly udeří o sebe, čímž probudí dračí matku, která se rozuří, když zjistí, že její dítě je mrtvé. Dívky utíkají pryč, zatímco drak se přesměruje na letadlo, kde po něm blondý střílí z rotačáku. Amber se podaří nasměrovat draka na most z orky, ale drak se dostane k letadlu a málem zakousne blondý. Amber přivede draka dolů na zem a když jde po Babydoll, vede jeho hlavu do brány, ale Babydoll přeskočí drakův ohnivý dech a zaboří mu katanu do hlavy. Po tomto úžasném výkonu jí starosta zatleská a v maskérně se ukáže, že se Amber podařilo získat zapalovač. Když si Blue všimne, že se někdo dotkl jeho mapy, pojme podezření, že dívky něco chystají. Pohrozí Sweet Pea a Amber, aby mu řekli, co se děje, ale všechny zůstanou mlčet. Řekne Babydoll, že mu vydělá spoustu peněz, když ji prodá klientovi jménem High Roller, který je ve skutečnosti doktorem, jenž jí za 2 dny provede lobotomii. Když Blue opustí místnost, Sweet Pea vyjádří touhu přestat s plánem, ale její mladší sestra ji přesvědčí, aby zůstala, protože ji Babydoll zachránila před násilnickým kuchařem, který ji nedávno zneužil, a ona má pocit, že jí dluží pomoc. Dalším předmětem je nůž, a tak se dívky zaměří na toho samého kuchaře a nechají Babydoll, aby ho rozptýlila svým tancem. Opět proniká o úroveň hlouběji a nyní se objevuje v budoucnosti, kde má za úkol zneškodnit bombu v rychle jedoucím vlaku, než dorazí do města. Amber odstraní zadní část vlaku a dívky nastoupí, aby začaly bojovat s armádou robotů, kteří zaplňují vagony. Po několika těsných přestřelkách je všechny zabijí a podaří se jim deaktivovat zařízení. Při připojování bomby k Embrině helikoptéře se horní polovina robota probere, srazí roket a podaří se mu znovu aktivovat bombu. O úroveň níž to způsobí zkrat kabelu pro přehrávač hudby, což kuchaře vyruší a on si všimne, že Sweet Pea mu ukradla nůž. O úroveň hlouběji roket zachrání Babydoll a aktivuje Sweet Pea jetpack, aby zachránila svou sestru. Neschopna deaktivovat bombu, roket zůstává na palubě, zatímco dívky jsou nuceny sledovat výbuch vlaku po doražení do města. V kuchyni se to projevuje tím, že se roket obětuje a zachraňuje Sweet Pea před bodnutím nožem. Pokojně umírá v náručí Sweet Pea s tím, že jí řekne, aby se znovu spojila s jejich rodiči. Blue se dostane do kuchyně a nechá Sweet Pea zavřít do cely, zatímco ostatní dívky odvede do maskérny. Odhalí, že ví o jejich plánu ukrást několik předmětů k útěku a z naštvání udeří Madame Gorsky a vyhrožuje, že ji zabije. Neudělá to a místo toho přistoupí k Amber a ke zděšení všech přítomných ji zastřelí, načež poděkuje blondý, že mu vše řekla a následně zabije i ji. Všem je nařízeno opustit maskérnu kromě Babydoll, která má dnes večer vystoupit pro High Rollera. Blue dostane záchvat vzteku kvůli tomu, že si všichni hrají s jeho hračkami a proto chce Babydoll jen pro sebe. Ta však nahmátne na nůž ze spod šuplíku, který tam Amber schovala, a bodne ho do ramene. Vezme mu jeho klíč, odkopne ho k zemi a osvobodí Sweet Pea z cely. Sdělí jí špatné zprávy o Amber a Blondie a společně provedou svůj plán k jejich útěku. Použije molotov koktejl na založení požáru v úklidové místnosti a pomocí mapy se pak dostanou k bezpečnostním dveřím. Strážný objeví požár a spustí poplach, čímž se odemknou všechny bezpečnostní dveře. Obě dívky se proplíží k hlavnímu vchodu, ale zjistí, že cestu jim blokuje několik velkých mužů. V tu chvíli si Babydoll uvědomí, že právě ona je pátou položkou potřebnou k útěku. Babydoll se rozhodne obětovat, aby se Sweet Pea dostala domů k jejím rodičům. Přiblíží se k mužům a jednomu z nich kopne do rozkroku, zatímco se Sweet Pea podaří proklouznout bránou za nimi. Babydoll dostane pěstí do obličeje a další věc, kterou si pamatuje, je, že se probudila v posteli High Rollera, který tvrdí, že chce znát pravdu. Začne ji sladce přesvědčovat s příslibem svobody a v okamžiku, kdy se líbají, je Babydoll lobotomizována orbitoklastem, který jí pronikne do mozku. Doktor High Roller řekne skutečné doktorce Gorsky, že se na něj pacientka podívala, jako by chtěla, aby to udělal. Je mu řečeno, že za tu krátkou dobu, co byla Babydoll v ústavu, pobodala zřízence, založila požár a pomohla utéct jedné z pacientek. Když slyší, že to byla ona, kdo to údajně podepsal, doktorka Gorsky si všimne, že někdo sfalšoval její podpis, aby schválil zákrok na Babydoll. Tu odvedou pryč k nyní již zraněnému sanitáři Blueovi, který ji odvede do místnosti a zůstane tam s ní sám. Blue přistoupí k Babydoll, ale zjistí, že vůbec nereaguje a začne mít další záchvat vzteku. Chytne ji za krk, když v tom dveře vykopne policie, která Blua okamžitě zatkne. Policisté vyvlečou Blua ven, když naříká, že za celým nápadem stojí Babydollin otčím. Doktorka Gorsky a policista se dívají na Babydoll, která zavírá oči a cítí se šťastně. Následně vidíme Sweet Pea, která se chystá nastoupit do autobusu.
Zastaví ji však dva policisté, kteří pátrají po nedávno uprchlé pacientce psychiatrické léčebny, ale řidič autobusu jim namluví, že byla celý den v jeho autobuse a jen si odskočila na záchod. Policisté se vrátí k prohledávání stanice, zatímco Sweet Pea naskočí bez jízdenky, ale řidiči nevyžaduje a nechá ji posadit se dozadu, aby si odpočinula. Autobus vyráží a Sweet Pea je připravena se znovu setkat se svými rodiči. A to je konec filmu Sucker Punch z roku 2011. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.